They just make the young boys so nervous. No reason. Now they lost. Sorry. Because of him. Takový jste měli guláš, on cítil, tak nezastavili. Já to čokoládu a hrozně to mě nalejvá. Je nějaké zodpovědej vedoucí. Četu z kyslu. Jsi někdo dal guláš? O, on nějaký. A on taky to nikdo nenabízí. Já si proběhnu na chvíli. A těm bude ještě furt závodit. A teď je guláš, zastavit! Jo. Thank you.